Strana 58, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Přečteme si první tvrzení. Při výpočtu povrchu krychle vypočítáme obsah jedné stěny krychle a vynásobíme ho šesti. Tak já si tady načrtnu od ruky takovou krychli. Je to od ruky, takže to není úplně přesné. Tak, to dovedete si ji představit. Když chci vypočítat povrch takové krychle, tak si představím tu krychli rozloženou na síť. Čili je to síť, která se skládá ze šesti, protože krychle má šest stěn a k tomu ještě čtvercových, šest stejných. Čtvérců. Takže mě opravdu bude stačit, když jsou ty čtverce stejné, ne jako v mém náčrtku, abych vypočítal. Obsah jedné stěny je to čtverec o straně A a vynásobil to jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, tak, jak je to tady napsáno. Takže s tímto tvrzením při výpočtu povrchu krychle vypočítáme obsah jedné stěny krychle, tady, a vynásobíme ho šesti. Tak. Druhé tvrzení. Povrch krychle značíme malým písmenem S. No a s tím teda nesouhlasím už na začátku, protože povrch krychle značíme velkým písmenem S a vypočítáme ho šestkrát. Ten obsah jedné stěny a to je čtverec A krát A. Čili zkontrolujeme, já si myslím, že ano, máme to dobře, takže jsme si připomněli vzoreček povrchu krychle a trošku jsme si připomněli, jak se k tomu vzorečku dá dostat.